jaké jsou jednotlivá specifika kontrolované drážním úřadem. Je to neustálá kontrola napínací síly v hlavním tažném laně díky siloměrovému prvku. Jednoduše aplikovatelná montážní plošina. Předepsané stupně bezpečnosti pro hlavní tažné lano a kotvící lana. Je zpracovaná obsáhlá analýza rizik pro toto zařízení. Bezpečnost elektronického vybavení dosahuje stupně sil 3. A v neposlední řadě neustálá kontrola unašeče díky zpětnovazebnému řízení pohonu.